Vyzivatelé. Vědomostní soutěž na univerzitní půdě. Astrofyzik Jiří Grygar mluvil o objevu záření. Jakého záření? Máš vědět, ty na to píšeš bakalářku. Kdo to jsou ti nomádi? Já jsem tady proto, aby vyhráli studenti, že? Já si myslím, že to byl... Máte tip, abych to nesplet? Já si myslím, že to byl Forman. Byl to Miloš Forman, ale to je za 0 bodů, to stále není ta otázka. Já se tak snažil. Moderátor Jiří Havelka nikoho nešetří. Každé sobotní dopoledne v 9:30 na Plusu.